Zdravím všechny houbaře, všechny masožrouty. Dneska budu dělat takovou specialitku a budou to plněný bedly. Bedly plněný mletým masem, vlastně de facto směs taková jako to, co je na karbanátky. Podívejte, jak to tady roste krásně. Už tak jsme se konečně dočkali, i když už je konec září. Celý léto bylo sucho, teď konečně trošičku skáplo, takže houby začínají růst. Vysvítili to i prasata, podívejte se, tady ryly prasátka a i ty houbičky nám tady bedly jim nechutnaly, ale podívejte, co jim chutnalo. Podívejte se na ty píchavky. Z těch píchavek bývávají krásný dobrý řízky a hele, jak to ty prasata všechno ohlodali, okousali to. Jo. Ale bedle jim nechutnaly. Když to ty chutnají nám. Tak a pojďte se podívat se mnou, nebo já vám ukážu, jaký bedly jsou vhodný právě na ten sběr. My už jsme si nějaký pozbírali po cestě. Takže tady ty velký, co tam vidíte, ty velikánský, ty necháme prasatům. Kdybyste náhodou rozpomněli, že by mi taky mohli chutnat, nám budou chutnat tadyhle ty. Podívejte se na ně. Takovýhle, co jsou takhle hodně zavitý, tak to jsou přesně ty bedle, který my hledáme, který využijeme na vaření. Odstraníme z nich také nožičku. Tady máme ještě ten prstenec. Tak, aby tadyhle vznikla takováhle dutina a tu dutinu budeme plnit mletým masem. Takže tadyhle si přidáme a ty, co nám potom zbydou, tak si můžeme udělat jako třeba řízeček, jo? Ale aby to mělo prostě nějakou dutinku. Tak. To přebereme doma, ta je taky pěkná, koukněte na ní. Už můžu možná zkusit rovnou vykroutit, povedlo se. Ale ta dutina, nádherná práce. Jo? Tak. Tamhle ty necháme prasátkům. Tamhle vzadu ještě vidím nějaký menší. Tak si plně dojdem. Už vás zatěžovat nebudu. Takže pozbírám, začíná nám poprchávat, tak ať nám nezmokne kamera a potom doma si povíme zase další. Jo, jdeme na to, Eliško, pojď. Takže budeme si připravovat směs do těch bedel. Mám tady semletý maso a jak jsem říkal, něco podobného jako prostě karbanátek. Jo? Je to samozřejmě na vás, co v tom mase máte rádi, tohle to je prostě jenom taková směs do těch hub. Já tam dávám klasiku, to znamená, mám tady nastrouhaný česnek, nebo prolisovaný, abych to řekl správně, najemno krájenou cibulku. Tak. Zlehka jenom, aby jsme tam nedávali prkínko, aby jsme ho neořezali. Samozřejmě sůl. Uvidíme, pak když tak ochutnáme. Nesmí tam chybět pepř, to dá rozum. Jo, klidně to může být nepatrně potom slanější, protože ty bedly už solit nebudem, tak ono to malinko do toho natáhne, tak aby to bylo takový akorát. Tak, já pak možná toho pepře ještě přidám. Samozřejmě vajíčka a majoránku. Shodou okolností jsem ji teď byl před chvilkou sklízet z zahrádky, protože hlásí mrzejky, tak aby nám to nezmrzlo, jo? Tak jenom takhle zlehka to takhle stáhnu, si klacíčku, jo? Jinak ta majoránka už je vlastně druhá sklizení letos. Ona se ostříhá, krásně doroste znova, jo? Vidíte, že to je úplně, přesně to vyšlo vlastně úplně akorát, že už půjde pomalinku znova do květu, jo? Takže než to začne kvést, tak se to sklízí. Tak ještě bychom tam mohli dát. Jo? Tak to by tak nějak si myslím mohlo stačit, uvidíme. Takže promíchám. Na tom není žádná věda. Tak, aby se to s tím vajíčkem to maso promíchalo. Tak,
Dáme tam i strouhanku, protože by to bylo jinak takový moc řídký. Jak se zdá, jako, že je tam hodně, ale je to akorát, jo, nemůjte se nic. Tak, a já si na to vezmu spíš ruku, než tohle. Tak. No, podívejte. Jo. Nic na tom není. Klidně by se nám mohlo dát ještě trošičku hladký mouky, aby to pěkně jakoby lepilo, ale tím, že tam máme vajíčka a jsou domácí, tak to určitě není potřeba. Jo? Tak, ochutnám. Tak, zjistím, že to mám ještě málo slaný, takže ještě trošičku přisolím, připepřím. Asi tam přidám i smutku majoránky a budu to za chvilku plnit. Jo? Tak já si opáhnu ruce. Takže všechno mám připravený. Takhle to vypadá. Krásná práce s tou majoránkou čerstvou zelenou. Má to hezkou mozaičičku. Bezva. Tak, a jak na to? Je třeba si vybrat opravdu takový ty, který budou akorát. My měli pěknou dutinku. Začneme to tam spát. Lepší to bude asi ručně. Tak. A nebudu to cpát jakoby tam toho až moc, i když možná tohle to už je moc, nevím, uvidíme. Protože ono to maslo samozřejmě jakoby nakyne, jo? Tak aby jsme ho pak neměli moc rozlezlý po celým, no. Tak a také to tam pěkně budeme skládat, jedno vedle druhýho. Tak. Co nám zbyde, tak budou karbonátky. Takže, mám naplněno. Koukejte, jak to vypadá. Jo, snažil jsem se to prostě vyplnit tak nějak, aby nám to tam pěkně bylo na povrchu. Aby nám to nelehlo. Tak, jinak houby se snažte sbírat opravdu v čistém prostředí, protože s tím ty už se nějak jakoby neomejvají nic, že jo. Takže prostě kde víte, že je fakt čisto, tak tam je pozbírat. Takže, tady to mám připravený do trouby, jenom to podleju vodou. A dám to klasicky péct, jako kdybych pek prostě nějakou sekanou nebo prostě cokoliv, jo? A to nebo nějaký pštrostí vejce nebo tak, jo? A to nic není. Tak jo, takže už mám hlad, jdu zapnout troubu. K nadívaným bedlám si uděláme bramburek a mě napadlo vám ještě říct, nebo podělit se s vámi o takovou jednu zkušenost, jak mít krásný, jakoby nový brambory i na podzim, jo? Brambor ten se sází do řádku, dělají se hrubečky, že jo? Klasika někdy v dubnu, jak se říká na Marka, má být plná jamka 25. dubna, aby to prostě stačilo vyrůst. Já jsem těsně před odjezdem na dovolenou hodil pár brambor na záhon, kde byl špenát, který už jsme teda sklidili. Zasypal jsem to takhle tímhletím takovým neúplně dozrálým hnojem. Jo, ještě prostě by to chtělo chvilku ležet, aby to bylo, ale vlastně dneska už to krásný kompost, jo, krásná práce. Ale když jsem to tam na to házel, na ty brambory, tak to ještě takhle pěkný nebylo. Žádný řádky, nebo žádný hrubečky, prostě se to tam naházel a hotovo. Teď to beru a mám z toho krásný nový brambory, kde se ta šlupička prostě jenom vomeje kartáčkem a i ze šlupičkou se to uvaří a jí. Takže pojďte se na to podívat, jak to vypadá. Nejsou to teda nějaký jakoby obr brambory, to si nebudeme ani zalhávat, jo? Ale podívejte se na to. Ale jak nám to stačilo vyrůst, no. No jo, ty budeš taky vyhrabávat, ty šmudlo. Ale jo. Ale jaké to vypadá. Ale tam to už je docela i hodně velká. Takže tyhle ty brambory, to jsou vlastně de facto nový brambory, které se kupují někdy, já nevím, v květnu nebo v červnu, když se pete do obchodíku, máte nový brambory a my ty nový brambory jenom takhle pro tuhle tu potřebu, to už není na žádný uskladnění, máme i takhle na podzim. Jo? Takže byl to takový pokus, zdařil se, jsem za něj rád. Jo? Takže klasika, brambory jsem naházel takhle na
holou. Zeminu zasypal vrstvou, žádný hrubečky, nic. Jo. A vidíte, jsou to vlastně červenec, srpen, září. Tři měsíce, jaký jsou to pěkný brambory. Jo. A ta brambora, když se zasadí, tak se dává co nejhloubějiš, protože když pak vlastně rostou ty stonky, tak ta brambora nebo ty nový hlízy se dělají nad tou původní mateční bramborou. Jo. Takže proto se jakoby dává docela hluboko a tady vrstva tohodle hnoje byla zhruba nějaká 30 cm. Říkal jsem, když se to povede, paráda, když ne, tak to stejně zarejpu na podzim, že jo, a budu připravený záhon potom na jaro. Takže to je taková jenom taková malá vsuvka. Já jdu pokračovat. Takže koukejte, také to vypadá zhruba po 3/4 hodině. Sundal jsem poklici, necháme odpařit trošičku vodu. A mezi tím si nastrouhám sejra. Kterým ty naše houbičky ještě posypem a necháme je tam zapéct. No, to je takový ještě taková vsuvka navíc, jakoby, no. Tak, jo, tak je to, ten sejra vypadá, je to náš sejra udělaný z mlíčka naší platanky. Tak, jinak brambory vypadají takhle, jak jsem říkal, děláme to i s tou šlupičkou, protože to je fakt trnka, jo. Asi tak. Dobrý, musím si to připravit a za chvilinku budeme zasypat. Tak, opatrně, jak se nespálíme. Tak. Teď vezmu také ten sejra. Tak já to na to nasypu. Co spadne do toho té vody, tak tam spadne, je to jedno. Ono to tam bez tak stuhne. Tak. Je to. Dáme to tam, nebudu tam to dávat tolik. Točím to zpátky, jenom aby se to zapeklo. A máme hotovo. Zabírám. Tak. Na to těším. Takže také to má vypadat. Jo? Trošičku sejra na tom. Jo? Podívejte, paráda. A i tím vejpečkem můžeme ještě tak polit trošku brambůrek. Jo? Aby to bylo takový, aby to nebylo úplně suchý ten brambor. Jo? Takže já to naservíruju a hned vám to ukážu. Pojďte, jak mi... Já nevím, že ani mluvím, protože už mi tečou slně, jak to vidím. No, co se dá dělat. Nadám na talíř a jdeme ochutnávat. Je to tady. Eliška už chtěla dělat ochutnávku. Jsem říkal, ne Eliško, dneska já se na to moc těším. Takže, když jdu do toho, koukněte, tak je to vypadá. Takže, houbička. Opatrně. No, jak je ta bedla šťavnatá. Jo, paráda. Tak. Musím masíčka. Ježiš, to se páří ještě pára. To horký. To je bomba. Všem doporučuju. Protože letos prostě ty houby byly chvilinku z jara. Celý leto bylo sucho. Teď to začalo. Teď to teprve začíná. Využijte toho, ty bedly rostou úplně všude, v lesích, na loukách, naprosto všude, je jich fakt jakoby dostatek, takže toho využijte, dokud jsou, oni zase nebudou, že jo, to se budeme povídat, když si dají zase jiný houby. No, já poprosím manželku, aby vypla kameru, protože už jdu jíst, už prostě, víte, fakt se nedá ani mluvit, jo, u toho. Mějte se krásně. To je jasný, tak jo. Děkuju za shlédnutí, za případní komentáře a zase u dalšího videa se budu těšit. Dobrou chuť.